Proč sedět doma, když je venku tak krásně? Zbalte se a vyrazte do přírody, stejně jako tady ve Verkovi. Čím začít? Ze skříně vylovte vhodné zavazadlo. Nejdeme na módní přehlídku, takže praktické, adekvátně velké a především pohodlné. Výborně, to je ono. Přibalíme dostatek tekutin a pro každého něco k snědku. Bereme si vybavení přiměřené počasí a místu, ale zase se nebalíme na týden. Co na sebe? Parádu budeme dělat jindy. Oděv do přírody musí odpovídat podmínkám a náročnosti výletu. Ani perfektně zbalený batoh a merino ponožky nás ale nezachrání, když podceníme plánování a před cestou se nekoukneme do mapy a na internet. Na místě pak ztratíme čas hledáním parkovacího místa a z výletu navíc odjedeme s hodně drahým suvenýrem. A víte co? Nejistější bude mrknout na náš web, kde najdete tipy na výlety, včetně aktuálních informací.